Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Posluchačům a děkuji za pozvání. Protože jste bezpečnostní expert, tak já tady vidím tři možná nebezpečí. V první řadě mám docela mnohem větší obavy z přerůstu toho konfliktu Palestina-Izrael než konfliktu Rusko-Ukrajina, co se týče globálního stavu. Druhý takový nebezpečí je výhrušky nejenom prezidenta Egypta, ale i jordánského krále, že tam nebudou přijímat žádné migranty a očekávají tam až 1 000 000 Palestinců, kteří budou utíkat z té válečné zóny, tak oni tvrdí, že si je tam nevemou, ale že je budou posílat k nám. A my nevíme, protože víme, že Hamás je na jedné straně politická strana, která se tam stará o ty Palestince, a na druhou stranu tam má tu teroristickou odnož, tak my nevíme, jestli mezi těmi uprchlíky tady, který by chtěli zaplavit Evropu, 1 000 000 lidí, to vyhrožoval Sisi a ten jordánský král, tak jestli mezi nimi nebudou. A zároveň ten Hamás vyzval povstání celé světové islámské souručenství, tedy všechny islamisty. Tak to druhé ten nebezpečí je, že nám teďka potom se ořezali v Polsku ukrajinským válečným uprchlíkům ty dávky, takže utíkají sem. Mám informace od pana Števce, že už jich jen přišlo potom začátku 37 tisíc, a to už je staršího data. A to je tedy další taková. No a třetí, z té mám největší strach, a to je ta přerostení nebo změna tohohle konfliktu na válku. Tak jak to vidíte tam v té Palestině a v tom Izraeli? Já teda nefandím ani jedné straně, já jsem zásadně proti jakékoliv válce, jo. A mám z nic. Ta válka je tam historická, ta válka tam víceméně funguje od doby prakticky vzniku státu Izrael, kdy Arabové samozřejmě se rozhodli, že Izrael zničí, pokusili se o to a pokusili se to mnohokrát, pak samozřejmě některé války začala i stát Izrael, což je to vlastně nyní válka. A většina těch válek zatím končila tím, že to původně v tou deklarací Organizace spojených národů rozdělené území mezi Araby a Židy, tak vždycky, protože Arabové tu válku prohráli a válka se většinou, nebo porážka ve válce se většinou pojí s územní ztrátou, tak vždycky o kus toho území přišli a to arabské území se neustále zmenšovalo a samozřejmě nikdy nezískalo suverenitu a to izraelské území se těmi válečnými akcemi zvětšovalo, takže jsme v situaci, které jsme, že Palestinci jsou v uprchlických táborech v Libanonu, částečně něco v Jordánsku, něco málo v Egyptě a v tom pásmu Gazy, těch Palestinců je asi 5 milionů a z toho třetina žije v nejrůznějších uprchlických táborech, více tam už je povolání být uprchlík, to celkem tam jako pramálo vidíme, že by Palestinci si hledali v nějakých jiných zemích útočiště, snažili se tam nějakým způsobem asimilovat, snažili by se tam nějakým způsobem zdomácnět a najít si nový život, ne? Tak to jsou prostě uprchlíci z povolání a svět je živý, bohužel Evropská unie taktéž a pochopitelně jim dává i prostředky na vedení války, to znamená, že peníze Evropské unie pomáhají ve sválku a umožňují teda zabíjet Izraelce. A zase Izraelci samozřejmě v těch odpovědích na ty nejrůznější válečné nebo vojenské akce Arabů, zejména teďka zmínil jste Hamas, ale tam třeba i Hizbalách libanonský, což je Hizbalách vznikl víceméně jako následovníci Chomejního, že jo, takže iránského šítského islámu, tak Izrael samozřejmě si občas také dovolí porušit právo, ať už teda umírají civilisté, nebo tam ničí majetek civilních osob a tak dále. To znamená, ta vina je samozřejmě
teď v současné době na obou stranách, s tím, že samozřejmě musíme si pamatovat to, co řekla Golda Meirová jako izraelská ministerská předsedkyně, která ten problém definovala, že ve chvíli, kdy Arabové složí zbraně, tak bude mír, ve chvíli, kdy složí zbraně Židé, tak zemřou. Což je asi pravda, protože nikdo, já jsem od žádného židovského představitele neslyšel jaksi plán nebo záměr zabít Araby, zatímco od těch arabských představitelů velmi často slyšíme, že je potřeba ty Židy vybít. Takže tam ta krutost a tento pojetí prostě civilizační je rozdílné. Ta katastrofa samozřejmě byla dána tím rozdělením a tím, že na tom relativně malém prostoru Palestiny žijí civilizace, které jsou naprosto nekompatibilní, civilizačně, kulturně, hodnotovým žebříčkem, náboženstvím. A to je to, co víceméně povede k té skáze, nebo vede k té skáze v Evropě, že se tady uměle vytváří ty ostrovy nekompatibilní civilizace. To znamená, že ta tragédie, která se odehrává v Palestině, chytrý člověk se poučí a vidí, co čeká nás, když se tady naplní ta katastrofa té kapitulace, kterou třeba podepsal Rakušan v tom programu výměny obyvatelstva Evropy. Samozřejmě, že ten historický podtext je tam ještě daleko, daleko hlubší a daleko, daleko starší, než je ten rok 1948. Je to o tom, že samozřejmě Palestina je brána jako svatá země tří náboženství. Je to křesťanství, kde život Ježíše Krista, jeho ukřižování, jeho působení. Pak je to samozřejmě starozákonní Eretz Izrael, to znamená domov Bohem daný Židům, Izraelcům. A potom jsou tam v Saúdské Arábii nedaleko nejsvětější místa islámu a samozřejmě mešita v Jeruzalémě jako jedno z nejsvatějších míst islámu. To znamená, na toto prostor si nárokují jaksi právo tři velká náboženství, největší náboženství víceméně, když odmyslíme si hinduismus a buddhismus, tak největší náboženství na světě a pochopitelně ta náboženská řevnivost plus relativně přelidněnost toho prostoru působí tyto problémy. Ta Palestina měla v průběhu dějin řadu pánů, řadu majitelů a byla ovládána řadou národů, ať už to byl teda ten první židovský stát, to království, potom samozřejmě tam byly Babyloniané, Asyřané, Římané a velmi dlouhou dobu tam samozřejmě vládla islám, turecká říše, takže prakticky až do první světové války to bylo pod vlivem Turků. Došlo tam k situaci, že Britové samozřejmě v rámci první světové války se snažili podnítit Araby k boji proti Turkům, to znamená, měli tam svého agenta Lawrence Sarabie, což není jenom literární postava, je to skutečný člověk, byl to historik, archeolog, jmenoval se Thomas Lawrence. Po vypuknutí první světové války samozřejmě začal sloužit pro britskou zpravodajskou službu, dostal hodnost plukovníka a ten organizoval arabské povstání právě proti Osmanské říši, která dominovala v té oblasti. A proč to říkám? Protože samozřejmě v rámci těch rozkazů, které měl, tak aby co nejvíce motivoval Araby k povstání proti Osmanské říši, která byla spojencem Německa v první světové válce, tak sliboval Arabům nezávislost. To znamená, víceméně britský důstojník pověřený vládou, aby prostě konal na tom území, tak slíbil Arabům něco, co britská říše, Británie vůbec neměla v úmyslu splnit. Důkazem toho je třeba Balfourova deklarace z roku 1917, kde naopak Arthur Balfour, což byl britský ministr zahraničí v době první světové války, napsal Rothschildovi podporu zřízení národní domoviny židovské v Palestině, v hranicích Palestiny. To znamená,
Víceméně oni to slíbili prostřednictvím zpravodajského důstojníka to území Arabům, že tam budou mít svrchované státy Arabové. Na druhou stranu Balfourova deklarace slibovala vytvoření, nebo byla přezvěstí vytvoření jakéhosi židovského státu nebo židovského území v Palestině pro Židy. Takže zase ta vina na té katastrofě, která se tam odehrává, tak ji musíme hledat prostě v té klasické britské věrolomnosti, která dějinami jde jak červená nit, tak už můžeme hovořit o burských válkách, to znamená o té ničemnosti, že když se v republice Transvál a oranžském státu našlo zlato, tak samozřejmě tam okamžitě proti těmto zemím rozpoutala Británie agresi v burské války a porobení těchto dvou nezávislých republik a vytvoření de facto Jihoafrické unie. A přes tento vztah k Palestině po Mnichov třeba, my jako Čechoslováci, naši předkové si užili s tou britskou věrovností Mnichov a tak dále. Takže tady jsou kořeny toho zla, toho problému. Ten problém vzhledem k tomu, že ta válka tam skutečně probíhá, skutečná válka toho roku 1948, samozřejmě tam je přerušována příměřím, ale ta nenávist se nevystrácí. A ta reálná válka tam je prakticky od nějakých těch 20. let, kdy prostě tam byly ty trojstranné vztahy, britská koloniální správa, Židé a Arabové. Takže to řešení toho konfliktu vidím jako velmi problematické. Asi nejrůznější je nějaké příměří a pokud možno jeho co nejdelší udržování. Prostě ta doba tam jako není, nebo ten stav tam není jako příznivý k tomu, aby se udělala dlouhá, velká, tlustá čára zatím a řeklo se, co se bude dít. Z Arabie samozřejmě také velmi těžko vycházet, protože svého času Izraelci pod patronací Spojených států nabízeli tehdejší palestinské samosprávě, která byla vedena Yasserem Arafatem, nabízeli poměrně jaksi rozsáhlé ústupky v podobě vytvoření z části toho území, zejména toho pásma Gazy a části Jeruzaléma, nabízeli vytvoření toho palestinského státu a tento návrh byl odmítnut. To znamená, je to skutečně o tom, že spíš ta arabská strana touží po nějakém vytlačení nebo vybití Židů a ty dohody jako o ty dohody příliš nestojí a spíš prostě by tam ráda nějaké to konečné řešení obsazení celé té země. Takže opravdu nevidím jako moc světla na konci tunelu a říkám, je to shodou okolností. Petr Pavel se vyjádřil v tom, že prostě tohle, co se dá řešit u jednacího stolu, já s ním málo kdy souhlasím, ale toto jinak řešit nepůjde, ale to jednání bude velice těžké a výsledky prostě nejisté a v nedohlednu. No, ono to je o to horší, se domnívám, pane Skalický, že tady ten konflikt nemusí být tak jasně průzračný, jako se o tom hovoří. Ano, protože byl v Libanonu iránský minister zahraničí, protože v Libanonu sídlí Hezbollah, sídlo Hezbolláhu a izraelská armáda tam střílí rakety na území Libanonu a dokonce snad přímo do Bejrutu a ten varoval, ten iránský minister zahraničí Izrael, že jakmile bude bombardovat Libanon, byť s odůvodněním Hezbolláhu, takže otevře, a řekl tam, dostal jsem to četl, že řekl doslova, Irán otevře druhou frontu. A tady je to veliký nebezpečí, když si vzpomenu, co už před lety se říkalo, a určitě si pamatujete na toho zavilého bývalého vojáka ve Vietnamu, potom z nenávistného senátora McCarthyho, který zemřel. McCarthy, to je zase... McCarthy jsou 50 let. McCaina, který opakovaně požadoval na Spojených státech útok a zničení Iránu. Tak já se obávám, jestli právě toto není cílem tajných služeb
zatáhnout i do toho konfliktu takhle Irán, aby tam potom mohli Spojené státy vší silou na ten Irán udeřit. No jo, jenomže jsem zase četl právě na prohlášení toho McCaina, vyjádření čínského nějakého ministra zahraničí, že mají smlouvu s Iránem, nebo jsou to přátelé, a já jsem tam zase doslova četl tehdy, pokud bude Irán Spojenými státy napaden, zčerná nad Amerikou nebe čínskými raketami, tak z toho se já, toho já se obávám, aby se toto nedělo, protože to je takový to pacle, puzle. Protože pro Ameriku není největším cílem Rusko a Ruská federace, to by měla být otázka Evropské unie a NATO, ale jak říkal pan Biden, největší problém a je a nepřítelem je Čína. Tak jestli to takhle není naplánované, no a to by znamenalo globální válku a to by znamenalo jadernou válku. A z toho já mám největší strach, pane Skalický. No, pan profesor Petr Staněk víceméně ve svých analýzách říká, že poslední jaksi možnost rozpoutání války proti Rusku a Číně ze strany Západu jsou léta 23 a 24, pak bude porážka Západu neodvratná. Ano. Pan profesor Petr Staněk je, bych řekl, docela významná autorita, takže není důvod mu nevěřit. Já samozřejmě se toho velmi obávám také, protože sleduju sociální sítě, kde si vyměňují informace Židé a tam velmi často zaznívá, že jaksi nelze, nebo že je možné si o Židech myslet cokoliv, ale rozhodně to nejsou idioti. A ani toto ještě nelze myslet o izraelských nebo židovských zpravodajských službách Shin Bet a Mossad. To znamená, aby se v uvozovkách nechali překvapit tak, jako se tomu došlo 7. října, reálně není možné. Je potřeba si uvědomit, že pásmo Gazy, ze kterého ty útoky vzešly, tak je to území o rozleze 365 km čtverečních, kde žije 2,3 milionu osob. Dávám pro příklad, Praha má skoro 500 km čtverečních. To znamená, jsou to dvě třetiny rozlohy hlavního města Prahy. Přesně tak, ano, ano. A žije v Praze 1,2 milionu osob. To znamená, je tam poměrně vysoká jako hustota zalidnění v tom pásmu Gazy, ale tam je to relativně velmi malé území, které je ze všech stran kontrolováno Izraelem, kromě jednoho přechylu do Egypta, ale ten je samozřejmě monitorován nějak elektronicky, opticky a tak dále, zase izraelskou stranou. Námořní hranice je blokována izraelskou stranou, to znamená, aby takové množství munice, která je potřeba k odpálení 2000 raket, techniky, a víceméně tam musí být nějaká fabrika na ty rakety, protože 2000 raket opravdu nevyrobíte ve sklepě, že jo. Takže, aby to uniklo izraelským službám a abych čet v basmédiích takové keci, že to je o tom, že jim to uniklo proto, že používají kurýry a pevné telefonní linky, tak to si člověk poklepe na hlavu, že jo, protože samozřejmě ty izraelské služby tam mají zejména co nejdůležitější svoje informátory, tak tomu věřit nelze. Izrael má další smůlu, že po vynikajícím premiérovi, kterého měl tento stát, a to byl Naftali Bennett, což byl velice úspěšný důstojník, velice úspěšný podnikatel, velmi bohatý podnikatel a velmi úspěšný politik, podle mého názoru, tak má v čele zase Netanyahua. A Netanyahu je člověk, za kterým se tahne smrad korupce, nepotismu a všech možných darebáctví, a vede se proti němu soudní proces, poměrně velmi rozsáhlý. Ten proces je tak rozsáhlý, že se očekává ukončení toho soudního procesu někdy v roce 2028, až budou vyslechnuti všechny svědci a podobné věci. A je to o tom, že pochopitelně v tom soudním procesu se probírají jaksi události, které již vyplavaly, a jeho pochybení a jeho trestná činnost.
Samozřejmě určitě existuje i trestná činnost, která dosud vyplavala, a tu má k dispozici třeba nejmenovaná zpravodajská služba. A tím pádem Izrael, stát Izrael je v situaci, že premiér je neuvěřitelně vydíratelný. Takže opět nejmenovaná zpravodajská služba prostě zaúkoluje Netanyahua a dokážu si představit, že on je povinen zařídit, aby nevyteklo něco, co vytec nemá. Takže může to být víceméně i problém právě izraelského vedení, že k té tragédii, která si vyžádala nějakých 1500 izraelských životů a podle palestinské samosprávy až do této chvíle nějakých 7000 palestinských životů, tak že víceméně to bylo jakási operace pod falešnou vlajkou, že ta nereakce izraelské obrany, to umožnění odvlečení izraelských občanů na území té palestinské samosprávy v Gaze a ty vraždy izraelských civilistů, potažmo i vojáků, že byly nějakým způsobem jakoby umožněny nečinností izraelských služeb a izraelských ozbrojených sil. Jestliže tomu je tak, jestliže tato moje domněnka je správně, tak samozřejmě musíme si odpovědět na to, jaký je motiv, a mě napadá mě jediný motiv, a to je eskalace napětí na Středním východě, po případě vyvolání nějakého většího válečného konfliktu. Konec konců na toto téma promluvil, je to asi 2 dny nebo 3 dny, Vladimír Putin, který řekl, že jsou síly, které chtějí právě eskalovat ten válečný konflikt. Ale abych necitoval Vladimíra Putina, který je tady v této zemi velmi neoblíben, aspoň teda u toho mainstreamu a u těch masírovačů mozků v České republice, tak zmíním generála Wesleyho Clarka. Je to bývalý velitel amerických sil v Evropě a je to člověk, který mnohokrát ve svém životě spáchal velmi, velmi ošklivé věci. Třeba v roce 99 přesvědčoval Michaela Jacksona, což byl britský generál, který sloužil v Kosovu, přesvědčoval ho, aby jeho jednotky zaútočily na ruské mírové síly. Je to zaznamenáno, je to zdokladováno a ten Mike Jackson víceméně přímý rozkaz svého nasízeného Clarka odmítl s tím, že nezačne třetí světovou válku kvůli němu, ale dobrý. V roce 2004 pan generál Wesley Clark kandidoval za demokratickou stranu na funkci prezidenta Spojených států. V rámci primárních voleb potom předal jaksi tu možnost kandidovat proti republikánům panu Kerrymu. Takže tento člověk prošel tou sebereflexí, už jsem o tom kdysi dávno hovořil, a v roce 2007 přiznal, že v Americe je situace taková, že je připraven, že víceméně tam nějaké prapodivné síly převzaly moc a že Spojené státy připravují agresi vůči 7 zemím v 5 letech. Samozřejmě ten plán má nějaké zpoždění, ale těch 7 zemí se jmenovalo Irák, Syrie, Libanon, Libie, Somálsko, Súdán a nakonec Irán. Když si těch 7 zemí vyjmenujeme, tak zjistíme, že agrese nebo to vyvolání války v 6 z těch zemí, 7 zemích buď proběhlo, nebo tam válka ještě probíhá, prostě teče tam krev, přesně tak, jako generál Wesley Clark předpověděl, a ten Irán zatím s tím zpožděním, protože to mělo být vyřešeno v roku 2012, máme rok 2023, to znamená 11 leté zpoždění, tak zatím tam krev neteče. To znamená, jediné, co skutečně mě napadá, že tím, že se hovoří právě o hnutí Hizballáh a jeho podpoře Iránem, takže to může vést k tomu, že bude eskalovat konflikt směrem k nějaké agresi proti Iránu pod nějakou záminkou vyvolané. My v současné době nevíme, jestli Irán je držitelem jaderné zbraně nebo není. Víme, že držitelem jaderné zbraně je stát Izrael, který k tomu použil svoji spolupráci s Jihoafrickou republikou, což byl jediný africký stát, který vyrobil jadernou zbraň, ale posléze se jí vzdal. A ten výzkum a vývoj byl společný, Jihoafrická republika a Izrael.
A Izrael samozřejmě ty jaderné zbraně má a nevzdal se jich. Takže tam skutečně hrozí konflikt velkého rozsahu a zapojení Čínské lidové republiky je možné, protože Čína skutečně varovala jaksi před útokem na Irán. Čína má v Iránu nějaké své ekonomické zájmy a pravděpodobně nebude chtít ten Irán nějakým způsobem ztratit ve prospěch Západu nějakého neokoloniálního rabování Iránu, tak jako se to dělo ve všech zemích Afriky. Teďka jsme sledovali, že případ Niger, kde prostě ten v rámci toho neokolonialismu je ta země rabována tím organizovaným zločinem globálním, že těmi gangstry, mega gangstry. Takže prostě ukazují nám v televizi, nám ukazují africké děti s nafouklými bříšky a vyzývají nás k tomu, abychom byli solidární a sbírali víčka od plechovek, od Coca-Coly nebo od čeho a pomáhali prostě, aby ty děti neumřely hlady. Zatímco ten globální organizovaný zločin tam krade majetek a zotročuje lidi a zneužívá jejich práci v naprosto gigantických rozměrech. To znamená, kdyby těm africkým zemím zůstal ten majetek, který je jejich právoplatně a nebyly rabovány, tak samozřejmě ty africké děti řádně chodí do školy, řádně oblečeny a je to tak, jak to má být. Ale to je bohužel ten neokolonialismus, který je prostě po této době jaksi příslušný. Takže ano, mám tuto obavu a právě s osobou toho Netanyahua, který je maximálně nedůvěryhodný, zcela evidentně vydíratelný, je to člověk, který je i jak se to duševně prapodivný, třeba v roce 2015 můžeme najít i v mainstreamu, že v rámci své nějaké propagandistické kampaně Netanyahu snímal vinu za holokaust z nacistického Německa a připisoval jí velkému muftýmu tehdejšímu, že víceméně Amin al-Husajní, což byl velký muftý, jakoby představený islámu za druhé světové války, že to byl on, kdo přesvědčil Adolfa Hitlera, aby židovskou populaci Evropy nikoliv neodsouval, ale aby ji vyvraždil. To znamená, že víceméně on přesouval tu odpovědnost za holokaust právě na de facto na ty muslimy, se kterými on teď vede spor. Jo? Já bych řekl, že to bylo zneužití, propagandistické zneužití prostě v rámci Izraele k vyvolání nenávistí vůči těm Arabům, kteří tam jsou, jo, aby se víceméně vygenerovala další level prostě toho zla. Takže ano, určitě to je tak. A vy jste zmínil ještě třetí nebezpečí a to je samozřejmě přesun velkého množství Palestinců do Evropy. Palestinci jsou problematičtí. Po šestidenní válce velká část Palestinců uprchla do Jordánska. Když samozřejmě většina posluchačů mladších to nezažila, v roce 1970 si Jordánsko užilo takzvané Černé září a to bylo tak, že Palestinci poděkovali jordánskému králi Husajnovi za to, že jim jaksi udělil azyl ve své zemi, tak mu poděkovali tím, že tam organizovali puč a jeho vraždu. A to se samozřejmě jako nějakým způsobem podařilo jordánským ozbrojeným silám ustát. Potom vím, že v rámci těch dozvuků toho Černého září tam došlo k zavraždění jordánského premiéra právě Palestinci. A tento pokus o puč tam vynesl asi 10 000 obětí. Takže kdyby náhodou někdo v Evropě chtěl přijímat Palestince, tak by si měl to Jordánsko 1970 zopakovat, jo? Jako co se tam vlastně dělo a jak to v tom Jordánsku fungovalo. Potom v roce 1970 byli víceméně Palestinci v Jordánsku dost nepopulární a velká část se jich přesunula do Libanonu. A opět můžeme sledovat vývoj Libanonu a hlavního města Libanonu Bejrútu, od toho roku 1970 do dneška,
kdy z toho kvetoucího Libanonu, což bylo takové jakoby Švýcarsko z toho Blízkého východu, ano. Velmi bohatá, velmi rozvinutá země, velmi civilizovaná země, ženy tam samozřejmě nevypadaly jako pytle na odpadky. Sekulární tam, země, správně, ano. Sekulární země, jo. Dokonce naše ženy to budou znát, naše přední módní návrhářka Blanka Matragi, ta má dům a působí tam, že, nebo nevím, jestli tam ještě působí, jestli už se nemusela stáhnout, ale vím, že se tam provdala a měla tam nějaké obchodní centrum a nějaký zámeček a tak dále, to znamená, bylo to skutečně jako výstavní město, tak je teď v současné době právě díky tomu, co se tam děje a díky třeba tomu Hizbaláhu, který zase vede válku, ale zase je to ten problém palestinsko-izraelský, nebo arabsko-židovský, abych to upřesnil, tak ten Libanon je víceméně chudovincem, Bejrut je rozbité město a je tam válka a jsou tam oběti. A opět je to teda důsledek toho exodu těch Palestinců. Připomněl bych události roku 2013 v Praze. Nevím proč, když Palestina nemá stát, ale má pouze samosprávu, tak v Praze dosud existuje velvyslanectví Palestiny. Existuje na Praze 6, ulice Internacionálně 1307. A v tom roce 2013 tady byl velvyslancem jakýsi pan Jamal. A panu Jamalovi prostě v ruce vybuchla bomba, takže se zprovodil ze světa i z části ambasády. A posléze, když to policie vyšetřovala, tak tam ještě navíc na té palestinské ambasádě tady, v uvozovkách palestinské ambasádě, říká, není to stát, tak tam nalezla výzbroj asi pro četu vojáků. Takže diplomatická mise, když ten vyslanec prostě osobně hraje s výbuštěnem, já si to upřímně řečeno představuji jinak, jak se má dělat diplomacie, asi by měl pořádat recepce a dělat tiskové konference, ale hnízt výbuštiny a odpalovat je ve svých rukou, to zrovna není ani chytré, ale hlavně to není ani práce diplomata, podle mě. Takže je to velké varování a přesně to, co jste řekl, ta pohrůžka maršála Sisi, což je mimochodem egyptský zpravodajský důstojník, bývalý nyní prezident, který zachránil Evropu před v rámci toho těch pučů, které byly vyvolávány v rámci toho takzvaného arabského jara, což byla opět další agrese proti těmto zemím, tak zachránil víceméně Egypt před jeho převzetí nějakým muslimským bratrstvem a podobným šílenstvím. Tak ta pohrůžka je samozřejmě velmi reálná a velmi nebezpečná, protože ani pan generál maršál Sisi nestojí o to, aby v Egyptě měl Palestince. Jo? Protože pochopitelně ví, co to je zač, a chce pravděpodobně se dožít vysokého věku ve své funkci. To znamená, nestojí o to, aby dopadl jako král Husajn v Jordánsku, který tak unikl životem právě a stálo to spoustu obětí v té jeho zemi. To má chce tam mít klid. Já si myslím, že ostatní země arabské, ať to bude Jordánsko, nebo ať to bude Libanon, se budou k tomu stavět podobně. Takže opět jsme u toho, že je potřeba apelovat na všechny strany. Upřímně řečeno, slyšel jsem to nejen od Petra Pavla, ale třeba říkají to Rusové, říkají to Turci, jo, říkají to všichni. A je potřeba zasednout k jednacímu stolu. Problém zasednutí k jednacímu stolu pro Izrael je v současné době ten, že 7.10. byl spáchán útok. A kdyby nyní Izrael zasedl k jednacímu stolu, tak jaksi bude potupen, protože neoplatil, jo, bude prostě, faktem je, že to je region, kde prostě ta síla platí více, to znamená, bylo by to ze strany Izraele i ve vztahu těm Arabům, by to byl projev slabosti, kdyby ty oběti jakoby nepomstili nebo nepotrestali ty islamisty, ty teroristy. Takže zase je to velký problém, ale jenom říkám, že
cesta bude velmi těžká, konec konců nejblíž nějakým dohodám byly dohody s Camp Davidu, ale ty se zase netýkaly Palestinců, ty se týkaly většinou hlavně teda Izraele a Egypta. Takže tam ty vztahy jsou normální, válka snad teďka nehrozí. Já bych ještě, pane Skajs, když jsi tam hovořil o tom černém září, tak bych připomenul rok 1972 a Mnichov. Ano, přesně tak. Opět palestinské komando, zločin, který prostě jako těžko popsat, vniknutí palestinských teroristů na ubikace izraelských olympioniků a následná vražda. To znamená, tam se izraelské tajné služby nakonec vyznamenaly, že vyhledali a potrestali tento čin tím, že prostě ti teroristé byli odpraveni. Ale říkám, je to každý si stát by si měl rozmyslet, jestli teda přijme na své území Palestince po těchto zkušenostech, které udělalo Jordánsko, a konec konců, které jsme udělali i v Praze tady, že prostě v dobré víře nebo za nějaký handl, nevím, jak to bylo, proč to bylo, má tady prostě Palestina svoji ambasádu a tam si osobně velvyslanec hraje s výbuštinami, tak to mi připadá skutečně jako důvod to velvyslanectví tady prostě nemít, jo? Protože říkám, práce velvyslance rozhodně není míchat bomby, ale prostě bez diplomatická jednání a pořádat tiskové konference. Tak ono na druhou stranu, není veškerá vina na straně Palestinců, protože já jsem se taky dočetl, já jsem nestranný, naprosto nestranný v této otázce, nefandím, ale nekloním se ani na jednu stranu, jsem z toho spíš nešťastný právě, protože z toho mám strach, ale tady v rámci objektivity, tak Izrael za tu červenou linii, kterou dojednal Arafat, v tom roce 67, myslím, tak už tam postavil přes 300 osad na území patřící na arabských území. Takže to oni berou jako v podstatě jako zločin, ty Palestinci. Na druhou stranu, Palestinci a politická strana Hamas, protože Hamas není jenom teroristická, to je odnož politické strany, ty teroristi, tak Hamas tam udělal z tého území Palestiny na arabských poměry velmi vzdělaný stát. Mají tam 95% dětí je gramotných. Mají tam univerzitu a má vysokou úroveň. Takže tam se musí oddělovat ta politická správa té Palestiny od toho teroristického, od té teroristické části toho Hamásu. To jistě. Tam je jedna výhoda, kterou ty Palestinci mají, že je živí celý svět. To znamená, mají hodně dost prostředků. A druhý rozdíl je, jedná se o šítský islám. A šítský islám je podle mého názoru vždy vzdělanější než ten sunnický. Jo, je samozřejmě také krutý, ale to typické tmářství, takový ten typický přístup, že mám Korán a žádnou jinou literaturu nepotřebuju. V Koránu je všechno. V Koránu je medicína, fyzika, zeměpis, je všechno. A nic ho nepotřebuju. To jsou výroky sunnických učenců, jo, sunnických islámských imámů. Zatímco ty šičtí imámové samozřejmě třeba také upírají ženám práva a podobné věci, ale není to tak katastrofální, to postavení ženy v tom šítském islámu je, řekl bych, o něco lepší, třeba z hlediska toho vzdělání a nějakého přístupu prostě do toho světa, než v tom sunnickém. Takže máte naprostou pravdu, tam skutečně to, jak ten sociální přístup, tak to školství a podobné věci i zdravotnictví je s ohledem na místo a čas a dobu je poměrně kvalitní. Ono samozřejmě, to, jak jste říkal, celý svět živí Palestinu, protože oni dostávají pravidelné peníze. Oni by neměli z čeho žít, ta samospráva. Oni dostávají pravidelné peníze od OSN, dostávají velké peníze pravidelně od Evropské unie
a z toho oni žijí. Samozřejmě část těch peněz určitě používají na ty výzbroje svých těch svých, ale co jsem se chtěl zeptat, nějaký ten vůdce těch Palestinců, toho té odnože té teroristické, vojenské, tak ten vyzval hned po tom 7. říjnu světové muslimy k povstání, celosvětovému povstání. A hned na to jsem si četl, jsem četl, že se v evropských městech přihazovali vraždy s voláním Aláhu Akbar. A já se teďka obávám o tom, aby se to nerozšířilo po té pozemní operaci, kterou Izrael sliboval, ale neustále pozdržuje, a já se obávám, že to právě je z tohoto důvodu, aby nezačali ty muslimové po celém světě šílet. Takže pokud by to udělali a zavraždili tam při té operaci hrozně moc lidí, tak nevýjímaje teda civilisty, nemocnice bombardovali, tak by to mohlo znamenat tam, kde jsou jakýkoliv muslimové, veliké nebezpečí, protože ti muslimové bez ohledu na stát drží při sobě. No, je potřeba si, jak si položit otázku, jak se zachovají sunité. Protože kam ty jaksi muslimské varianty nebo islámské varianty nebo odnože sunnické a šítské náboženství, ještě to jsou alaviti a další, tak ale největší jsou šíté a sunité ty skupiny. Oni si ten islám vykládají trošičku jinak z pohledu té historie a dost často se vymlátějí mezi sebou. Přesně tak. Je otázka, jak na šítské ohrožení, které tam je v té Gaze, jak zareagují sunité. Erdogan samozřejmě se té sunické náboženství Turecko, že, tak ten se postavil samozřejmě na stranu Arabů, nicméně poměrně vlažně. To znamená, ano, vlažně. Nemusíme se asi bát, že by třeba vyzýval Turky v Německu, aby šli na barikády nebo něco podobného. Pochopitelně teroristické akce, jednotlivé teroristické akce, zejména v místech, kde muslimská komunita má větší zastoupení, což je Francie, což je, mohlo by to být třeba Rusko, tam je 12%, myslím, že jo, ale ta ruská politika samozřejmě tomu nesvědčí. Ale jsou to země Beneluxu. Británie. Británie, je to Švédsko. Jo, takže tam samozřejmě by mohlo dojít k nějakým teroristickým akcím. Ty země by z toho mohly být problém, ale rozhodně to nebudou akce, které by ty státy destabilizovaly tak, že by padly. Jo. Může to přinést nějaké oběti, ale není to o tom, že by došlo k přímému ohrožení Evropy. Právě proto, že ten islám dosud není tak sjednocen, jak by asi si sám přál. Takže ta výzva je otázka, jak by byla úspěšná. A jestliže Izrael dosud nepokročil nebo nepřistoupil k tomu pozemnímu útoku a totální okupaci toho pásma Gazy, což upřímně řečeno, izraelská armáda by to musela vyřešit během pár hodin díky malosti toho území, tak je to o tom, že svět není připraven na to, aby viděl statisíce mrtvých civilistů. Ten Izrael je v situaci, že stejně tak jako Západ v té své válce proti Rusku se snaží připravovat Rusku všechna řešení, aby byla špatně. Jestli Putin zasáhne, je to špatně, a jestli nezasáhne, je taky špatně. Takže to samé udělali nyní Arabové Izraelcům. Všechno, co uděláte, bude špatně. To znamená, jestliže nezasahnete, budete za hlupáky a nechali jste si líbit útok, a jestliže zasahnete, tak budete za vrahy, protože zabijete strašnou spoustu civilistů, protože pochopitelně ti jednotliví bojovníci jsou rozmístěni mezi civilisty, velice oblíbený jsou nějaký dětský zařízení, nemocnice, sociální ústavy a tak dále. To znamená, že ve chvíli, kdy tam dojde k té pozemní operaci a bude potřeba obsazovat ty jednotlivé budovy, dojde tam, tak samozřejmě bude potřeba letecká podpora, bude potřeba dělostřelecká podpora a bude z toho neuvěřitelný masakr. A na tohle svět není připraven.
A ve chvíli, kdy tohoto se Izrael dopustí, tak pochopitelně, jak si to světové veřejné mínění se obrátí proti státu Izrael. Takže já si domnívám, že to je tato zdrženlivost. Konec konců Vladimír Putin svého času vysvětloval, proč nebyl dobyt Kyjev. A přesně tento důvod uvedl, věřím, že ho uvedl pravdivě, to znamená, že by došlo ke krveprolití, které jednak Rusové nechtěli a jednak by to obrátilo to světové veřejné mínění, to skutečné světové, to znamená čínské, indické a tak dále, ty masy mrtvých civilistů by obrátily proti tomu Rusku. Takže upřímně řečeno, nechtěl bych být, jak si v současné době, nějakým izraelským velitelem něčeho, představitelem, právě proto, že to rozhodování bude velmi těžké, buď to bude ztráta tváře, anebo to bude jaksi označení státu Izrael za zločince, za jaksi pachatele válečných zločinů, protože pochopitelně dobytí Gazy, dobytí pásma Gazy v pozemní operaci s příslušnou dělostřeleckou a leteckou podporou se neobejde bez obrovského množství civilních obětí. Je potřeba si uvědomit, že v tom pásmu Gazy žije 6000 lidí nebo 6,5 tisíce lidí na kilometr čtvereční. To znamená, kamkoliv pustíte raketu, kamkoliv pustíte bombu, kamkoliv pustíte granát, tak samozřejmě nějaké lidi zabijete. Tady ale zase, co mě zaráží, já jsem viděl záznamy na videu, to bylo více jak 100 tisícová demonstrace byla v ulicích Londýna na podporu právě Hamásu proti Izraeli. A tam ten mluvčí, aspoň to tam tak bylo uvedeno, tvrdil, jsme tady šíité i sunité proti svému nepříteli. Je to otázka, jak se to podaří skutečně v srdcích těch muslimů, jak se to podaří překonat, protože ta nenávist je dlouhodobá, ta je prostě tisíciletá. A je to totéž, jakoby, já nevím, protestanti a katolíci měli jít z náboženských důvodů společně proti někomu. Jo? Takže ty rozpory, nebo kdyby měli katolíci a pravoslavní jít společně proti někomu, přestože jsou tam ty náboženské rozpory a měla by to být jakoby náboženská válka. To znamená, že je to vis major a říkám, závisí to jednak teda na úspěších těch islámských propagandistů, kteří samozřejmě to nějaké to sjednocení těch bratrů, že jo, těch muslimů, tak na tom budou pochopitelně pracovat a proti tomu by měly působit samozřejmě zpravodajské služby Západu, které by naopak měly ty rozdíly nějakým způsobem se snažit akcelerovat tam a zdůrazňovat, aby právě k tomu velkému sjednocování nedošlo. Jo? Je to hra, říkám, uvidíme, jak se to vyvine. Česká republika, bych řekl, zatím je velmi bezpečná země, pochopitelně v rámci Evropské unie otevřené hranice, takže ve chvíli, kdy naši extrémně hloupí politici si vykoledují nějakou pozornost svými extrémně hloupými výroky, tak pochopitelně tady k nějaké tragédii dojít může, ale zas tam není to o tom, že by tady hrozilo povstání, kde se 10 tisíc nějakých jedinců zmocní zbraní a povede tady nějaké válečné operace nebo něco podobného, tak jako se to stalo v tom státě Izrael, kdy z toho pásma Gazy zaútočili nějaké stovky nebo jednotky tisíc lidí. Tak ono, pan správně jste řekl, extrémně hloupé názory. Já už jsem zaznamenal a teďka zprostředkovaně, že ten náš pan nejlepší premiér ukrajinský Fiala už prohlásil, že budeme muset Izraeli dodávat zbraně. Tak my jsme zadluženi až do roku, já nevím, 2100 pomalu. Jestli se to splatí, vůbec nevím, nebo jestli se rozprodáme, jestli nás někdo koupí jako stát celý, to nevím. A ještě nestačí, že se dodávají už víc. Do konce loňského roku, mám to od včera od komory, do konce loňského roku Česká republika zaplatila na dávkách, na finanční pomoci a zbraních Ukrajině 100 miliard korun. To bylo do konce roku 2022. Dneska máme 10. měsíc, pomalu končí 10. měsíc, takže
ta miliarda, teda těch 100 miliard může být 200 miliard. A on bude ještě nabízet zbraně Izraeli. Já se zeptám jinak. Já jsem už se přečetl, právě, že mi to spíšalo paradoxní, že Izrael je nejlepší armáda na světě. Izraelská armáda, že je nejlepší armáda na světě. Lepší než Spojené státy. Lepší než ruská. Či nebo čínská. No, izraelská armáda je velmi dobře cvičená. Izraelská armáda má velmi dobrou doktrínu vojenskou, ale je malá poměrně. A je to daný samozřejmě počtem obyvatel státu Izrael. Takže ona je jaksi lepší, ale v kontextu počtu obyvatel, to znamená pochopitelně nesouměřitelná s americkou, no, ruskou nebo tureckou. Jo? Ano, ano, ano. Proto také Erdogan nesmírně by toužil třeba mít jadernou zbraň, protože to by vyřešilo jeho problémy se státem Izrael, protože pochopitelně teď Izrael je třeba i proti neuvěřitelně silné, mocné, mnohokrát přečíslující armádu státu Izrael, turecká armáda, tak pochopitelně je znevýhodněna právě tou absencí těch jaderných bojových prostředků. Takže jistě, že je, a nedomnívám se, že jaksi je to opět další prostě blábol šílený, jo, protože Izrael je samozřejmě výrobcem řady jaksi zbraní, zbraňových systémů, výstroje a všeho možného a prodává to. Na českém trhu samozřejmě je možné kupovat civilní zbraně z produkce státu Izrael. Jsou to pistole Jericho, nejrůznější prostě pušky, samonabíjecí pušky, prostě všechno možné, když si najdete stránky zbrojních prodejen, prodeje zbraně a střeliva, tak samozřejmě výrobky i my, ať už je to ve věci střeliva nebo ve věci zbraní jako takových, tady naleznete, to znamená, Izrael ty zbraně vyváží do celého světa. Já se domnívám, že těch zbraní má stát Izrael dost. A že si je dokáže vyrobit, dokáže si je pořídit. Ty zbraně, které Izrael nevyrábí, tak ty my také nevyrábíme. To jsou zbraně, které se vyrábí třeba ve Francii nebo v Spojených státech, jak jsou to, já vím, protiletecké střely nebo střely vzduch-vzduch, nějaké další prostředky, já vím, prostředky Patriot proti raketové protiletecké obrany a tak dále. Takže my rozhodně nebudeme ti, kteří by stát Izrael byli schopni zachraňovat svým zbrojním průmyslem, který do nedávna dostával strašně na frak a dosud má problémy třeba s financováním, jak dneska nebo včera uveřejnili i média, jako ta mass media, s tím, že banky jsou motivovány, aby neposkytovaly úvěrování českým zbrojním firmám. A další věc, kdyby stát Izrael potřeboval, tak si ty zbraně od nás může koupit, nemusí je dostávat jako pomoc. Byl by to akorát jakýsi podvod na českých občanech, kdyby se Izraeli museli dávat zbraně jako pomoc, protože Izrael je dost bohatý na to, aby si svoje potřeby válečné jaksi zaplatil. Jo? Není to skorumpovaná, rozkradená Ukrajina, která samozřejmě nemá naprosto nic. Stát Izrael má vynikající průmysl a dokáže svojí výrobou samozřejmě pokrýt i ty finanční potřeby na dovoz toho, co nevyrábí. Zajímavé ještě jedna věc. Já jsem se koukal na ta videa, co pořizoval Hamas a dávali na ty sítě. Kromě těch otřesných, jak tam byla ta Němka, ona se jmenuje Lauke, se potom zjistilo, tak že nevěděli, jestli je bezvědomí, nebo podle mého názoru byla mrtvá. Tak v těch videích, co pustili, tak měli všichni americké pušky. Všichni měli americké pušky. Jo, to znamená, že americké pušky, já myslím, že se to jmenuje MI4, takže se... Většinou se to řeklo M16, že jo, je to od Vietnamu, samozřejmě řada modifikací k tomu, ale ty kopie dělá celý svět, to znamená, může to být korejský výrobek, může to být filipínský výrobek, může to být mexický výrobek, protože samozřejmě ta původní Stonerova konstrukce, ta patentová ochrana už dávno není, to znamená, říkám, vyrábí to dokonce i u nás, vyrábějí kopie
těch amerických útočích pušek. Dělá se to rukodělně v malém počtu, poměrně drahé jsou to výrobky. Ale takže si můžete koupit tak ten americký originál od Colta, od Remingtona, tak samozřejmě si můžete koupit nějakou tu variantu. Je to něco jako ČZ-57, také ČZ-57 se vyrábí v Uherském Brodě, ale samozřejmě také se vyrábí v Číně, vyrábí se v Iránu, vyrábí se v Izraeli, jo, vyrábí se prakticky po celém světě ve svých klonech a kopiích, takže samozřejmě je to o tom, že Hamas opouští tu původní sovětskou výzbroj, protože původně jsme vždycky vídali s AK-74 nebo 47, předtím jsme vídali v rámci sedmidenní války s puškami SKS Simonovi, tak teďka už mají toto střelivo. Pravděpodobně tyto zbraně, pravděpodobně důvodem je střelivo, že nějakým způsobem unifikují na ten náboj 5.56, opouští ten náboj 7.62. Takže je otázka, jestli ty zbraně byly z Afghánistánu, anebo jestli byly získány za naše peníze, které prostřednictvím daní se jim Evropská unie posílá, anebo to bylo z finanční pomoci Kataru, který je znám tím, že tyto teroristické aktivity financuje. Katar je, abych připomněl posluchačům, ten stát, na který se Česká republika spoléhá v dodávce energií, když ta špatná ropa z Ruska a ten špatný plyn z Ruska nám příliš páchne a nesmíme ho vybírat, tak se spoléháme na Katar, kde kromě teda samozřejmě klasických problémů v rámci práv, lidských práv a práv žen a tak dále, tak samozřejmě dochází teda k tomu, že část zisků, které Katar má z prodeje energií, tak poskytuje právě těmto teroristickým organizacím k tomu, aby mohli zabíjet židy. To znamená, naše peníze, které nějakým způsobem se do toho Kataru posílají, způsobí teda smrt těm židovským civilistům. Hlavně, že jsme se zbavili té závislosti na Rusku, že? Já jsem taky chtěl říct ještě jednu věc. Taky jsem slyšel informace o tom, že na Ukrajině se krade a prodává všechno, to se ví. Dokonce už i na našem mainstreamu jsem před časem se dočetl, že se tam hledali nějaké zásoby zbraňové, které tam měly přijít a vůbec si nikdo neviděl, kde jsou, k těm vojákům se nedostali. Takže jestli není možné, že to dokonce prodával, zim to tam prodával tomu Hamásu Afganistán, protože tam Američani nechali buď záměrně, nebo jak nevím, spoustu zbraní, ale taky mohou dostávat těžké zbraně, třeba rakety z té Ukrajiny. Víte co, já jsem se... Hamas oficiálně poděkoval Ukrajině za pomoc. No. To proběhlo po sociálních sítích. Otázka, do jaké míry to je reálné, protože pochopitelně by to znamenalo opět díru v tom izraelském poklopu nad tím územím pásma Gazy, protože pochopitelně jedna věc je, že tu zbraň od těch Ukrajinců ten Hamas koupí, to není problém zobchodovat asi, že jo, se může předat kufr s penězi nebo přes nějaké krycí firmy se zaplatí, ale potom ty zbraně je potřeba fyzicky do toho pásma Gazy dostat, to znamená, buď by to byla díra v té námořní blokádě, pochybuju, že by to nějakým způsobem toleroval Egypt, aby Egypt přes jejich pohraniční přechod tyto zbraně tam posílal. To asi neudělá pan maršál Sisi, takže by to musela být díra v některém z otevřených přechodů mezi Izraelem a pásmem Gazy. Takže víceméně de facto potom vina Izraele. Jo? Takže to poděkování tam bylo. A jak je to reálné, samozřejmě nevím. Co se týče morálky, tak samozřejmě tam je možné všechno. Co se týče převodu peněz, tam je možné všechno, ale jde mi o to, jak fyzicky ty zbraně se do toho pásma Gazy dostaly. A zase mě napadá, jestli prostě to nebylo nějaké přimhouření očí ze strany nějakých izraelských představitelů, protože k tomu byli motivováni. Opravdu, kam to území je tak malé, že by neměl být problém s technickými prostředky, které Izrael má, s lidskými zdroji, které Izrael má na obranu, které jsou jaksi nezměrné, tak by neměl být problém
to území z hlediska dodávek, velkých dodávek zbraní a munice nějakým způsobem kontrolovat a ošetřit. A já jsem přesně proto přesvědčený, že to poslední, co jste říkal, že to tak muselo být. Útok pod falešnou vlajkou a ty zbraně se tam z té Ukrajiny a z Afganistánu dostaly touhletou cestou, jinak to není možné. No, to tam, je to nějaké selhání té námořní blokády, ale je to malé území, které lze technickými prostředky a tou fyzickou ostrahou těch izraelských bezpečnostních sil lze kontrolovat. Není to o tom, že by to bylo prostě nějaké obrovské území, není to hranice mezi Mexikem a Texasem. Tak, vážení přátelé, povídání, první hodinka povídání s panem Skalickým utekla. Můžete psát dotazy, připomínky, SMSky na telefon 731 720 756 do studia Beta. My s panem Skalickým dáme do 14:10 přestávku a potom se budu těšit na další povídání a na otázky a posluchačů a můžete, vážení posluchači, volat i do vysílání. Už zase telefon funguje. Takže teď si dáme těch 4 hodinky přestávku. Budu se těšit. Já taky. Je po přestávce a já volám pana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Hej, já jsem si to musel trošku stišit. Takže ještě než dostaneme se k otázkám, tak já bych rád probral ještě jednu věc. A to je ten příliv polských válečných uprchlíků, teda ukrajinských válečných uprchlíků z Polska. Podle pana Števce jich od doby, co začalo platit to nařízení v Polsku omezující jejich dávky, tak se jich sem už přemístilo 37 tisíc. A to nás stojí peníze. To není jenom to, že oni tady se nechovají tak, řekl bych, podle našich norem, většina z nich ne, ale někteří ano, ale hlavně nás to bude stát zase více peněz. Co, jak to vidíte vy, pane Skalický? Pane redaktore, to je, jaksi nemůžeme to klást na vizavinu ukrajinským, já je nenazývám válečnými uprchlíky, těch válečných uprchlíků je mezi nimi minimum, jedná se o ekonomické migranty, kteří zneužili situaci, ale říkám, nemějme to za zlé, protože řada třeba z českých občanů, kdyby jim se umožnilo to, co se umožnilo těm občanům Ukrajiny, tak by se chovali podobně. Takže jedná se o ekonomickou migraci, jedná se víceméně o dávkovou turistiku a pochopitelně je logické od těch občanů Ukrajiny, že hledají pro sebe optimální řešení. A optimální řešení po těch změnách v Polsku je přesun za dávkami do České republiky. A říkám, není to důvod k nějaké zášti nebo k tomuto mít za zlý Ukrajincům. Ty se chovají přirozeně a tam řada našich spoluobčanů by se v podobné situaci chovala naprosto stejně. Je to problém vlády České republiky, je to problém poslanecké sněmovny České republiky, že se nechováme jako v Polsku, kdybychom se víceméně od těch Poláků naučili, poučili a tu dávkovou turistiku nějakým způsobem byli schopni regulovat stejně tak, jak to udělali Poláci, tak se nám tohle to nestane. Takže hledejme vinu jinde. A primární vina je samozřejmě na občanech České republiky, kteří tuto hrůzovládu připustili. Takže není to o tom, že by někdo mohl říkat zatracení Ukrajinci. Ty Ukrajinci se chovají tak, jak je jaksi člověku přirozeno a je úplně jedno, jestli to je občan Ukrajiny nebo nějakého jiného státu. Ve chvíli, kdy prostě někde jsou výhodnější podmínky, tak tam jde. A pochopitelně ta zvýšená kriminalita, která nějakým způsobem se začíná projevovat, tak jednak je to samozřejmě obecně kriminalita, která se zvedá díky chudnutí této země. To není vázáno na občany Ukrajiny. A potom to, co je vázáno na občany Ukrajiny, tak pochopitelně kriminalita na Ukrajině je vyšší než v České republice. Je to statisticky dokázáno. Je tam větší počet vrač, větší počet loupeží, větší počet násilnění. A samozřejmě je tam naprosto neregulovatelná korupce,
ta ekonomická trestná činnost je tam naprosto, naprosto nehorázná, to se vůbec nedá s námi srovnávat. To znamená, odpovídá to nějakým statistickým údajům, které máme, které jsou a které pochopitelně i té vládnoucí garnituře České republiky musí být známy. Prostě minimálně služby s tím musí seznamovat. A jestliže přesto nic nedělají, no tak je to skutečně samozřejmě, je to skandální, ale není to vina Ukrajinců, je to vina prostě té garnitury, co tady vládne. To je v prvé řadě. Ale když už jsme na to narazili, tak mě zajímal váš názor. Já jsem viděl nějaký interview s paní Adamovou Pekarovou a tam ona řekla, už předtím někde publikovala, že se chystají vyhrát zase příští volby za 2 roky. A přitom má tato vláda historicky nejnižší podporu, ztrácí velmi rapidně. Já jsem se dokonce dočetl, že nějaká organizace světová podělala celosvětově oblíbenost politiků a pan Fiala byl úplně nejhorší, co se týče oblíbenosti, protože ho jenom 2% lidí výhradně kladně hodnotí, jenom 2% to nikdy nebylo. Ale to je ta otázka moje. Paní Pekarová řekla na otázku, jak to chtějí udělat, no zařídíme si korespondenční hlasování. Ona se přiznala, že prosadí to korespondenční hlasování a tím zmanipulují volby. A na otázku té moderátorky, jestli si je tak jistá, tak ona řekla, my si prosadíme vždycky, co chceme. No, takže víceméně tohle je věc, kterou by se měl samozřejmě zabývat nejvyšší státní zástupce, protože tady to, co tato šílená ženština vyřkla, tak to by mělo být rozpracováno, jako zda zde někdo neopakuje dění, které tady dělali komunisté po roce 1948, kdy v roce 1948 se dostali naprosto legální cestou. Hovoří se o komunistickém puči, žádný komunistický puč to nebyl. Byla to naprosto legální zákonná cesta, kdy prezident Beneš doplnil vládu na návrh Klementa Gottwalda, ale k tomu puči tady došlo, plynule tím, že byly zrušeny další volby. Takže jestli tady se neopakuje ta situace, která tady nastala po roce 1948 až do toho termínu těch voleb, které měly být tuším v roce 1952 a které de facto se už konaly jako zmanipulované, to znamená jako ty korespondenční tím, že tam tehdy tam byla ta kandidátka Národní fronty, jednotná kandidátka Národní fronty, to znamená volby znamenalo nevolit, protože tam prostě bylo napsané jméno a to jste tam buď hodil nebo ne, když jste to tam nehodil, tak si vás někdo poznamenal a pozval na výslech. Takže a teďka samozřejmě po vás nebude nikdo chtít, abyste někam házel, protože oni si to na tom počítači, jak naznačuje Pekarová, zařídí bez vás. No. Takže to je věc na to, aby to rozpracovali služby, na to, aby se tím zabýval nejvyšší státní zástupce. Zda je tady ohrožená ústavnost vůbec tohoto řízení, protože kam tento výrok považuji za velmi vážný. A další otázku, kterou bych měl tady odsud ze studia ještě. Dočetl jsem se, že se tady uvažuje o tom, že se zakáží veškeré nestřelné zbraně, které by mohly ohrožovat například kuše s velkou průrazností se zaměřovačem, protože se zaprvé s nimi páchá hodně pytlačiny, tam byly počty, kolik je u pytlačených těch, takže se to prý chce zakazovat. Má to vůbec nějakou v zákoně nějakou logiku, nebo to je zase výmysl vládnoucí třídy, která si dělá opravdu, co chce? Přiznám se, problematika zbraní mě zajímá a já jsem tento výrok nezaregistroval. To znamená, buď mi něco uniklo, anebo... Já jsem to četl v diskuzi. V diskuzi jsem to četl lidí. V současné době v Poslanecké sněmovně je nový zákon o zbraních. Je možné, chodí k vám třeba pan poslanec Koten do diskuzí, tak je možné se na to vyptat, jak bude projednáván a jak to funguje. A tam nic takového není, ten zákon je výlučně o střelných zbraních a
mechanické zbraně typu luk, kuše nebo chladné zbraně typu nůž, mačeta, šavle, tak vůbec neřeší, vůbec tam nejsou obsaženy. To znamená, to by musela vznikat nějaká nová zákonná novela o jiných než střelných zbraních a já vůbec nevím, že by něco takového bylo poptáváno. Takže bych spíš viděl, že to byl nějaký úlet nějakého jedince, protože pochopitelně ve většině států směrem od nás na západ se tyhle šílenosti řeší. V Británii, když máte kladívko a není v kufru auta zamčeno v zavřené schránce, tak vás za to zavřou a podobné věci, protože jste nebezpečně ozbrojen, nebo šroubovák, nebo něco podobného. Takže to spíš bych viděl skutečně, jako, že si to někdo popletl s nějakým státem od nás směrem na západ, a nebo vypustil nějakou bublinu, ale říkám, opravdu nevím o tom nic, že by se něco takového dělo. Já se na ten zákon poptám, Radek, ten tady bude příští týden, takže se ho na to taky zeptám. Přesně tak, tam bych chtěl víceméně, vím, že hlasování bylo tuším včera nebo převčírem, v prvním čtení je to přikázáno do výboru, je tam zkrácená lhůta na 30 dní, a protože pan Koten je členem, bohužel už ne předsedou, ale členem výboru pro bezpečnost, tak ten bude garanční výbor toho zákona, takže ten bude mít nejčerstvější informace z projednávání. Kdyby tam třeba někdo chtěl něco v rámci pozměňováků, něco takového načítat, ale říkám, poptávka potom jako ve společnosti opravdu není a nikdo to ani řešit nechce, protože skutečně ta trestná činnost s těmito zbraněmi je marginální. No tak jsou spíš nehody. Ono na druhou stranu, podívejte se na Evropskou komisi, která nám tady zakázala už olověné broky a ty myslivci teďka nevědí, čím střílet. No, to je něco jiného, to je víceméně Eurochunta dostala za úkol odzbrojit občany Evropy. Konec konců, kdo čet toronské protokoly, tak v toronských protokolech se o tom dost podrobně píše. A jedna věc je samozřejmě, že seberete nebo zakážete lidem zbraně a druhá věc je stejně účinná a to, že jim seberete do tohoto střelivo. Takže z těch zbraní se stanou víceméně mrtvé předměty jak klacek a podobné věci. Takže to je jedna z těch cest, je samozřejmě ořezávat to střelivo. Tím, že se zakazuje olovo pod záminkou jakési ekologie, tak víceméně se to střelivo neuvěřitelně zdraží, protože ty bezolověné varianty jsou neuvěřitelně drahé proti těm olověným. A tím se ekonomicky se znepřístupní té širší společnosti a zbyde to pouze pro ty nejbohatší ten střelecký výcvik a v tom je ten smysl. Pochopitelně ozbrojené složky budou mít výjimku, takže tam celkem o nic nejde. Pochopitelně obrazí se to třeba na tréninku policistů, strážníků, vojáků, ty, kteří trénují prostě soukromě za své vlastní peníze, chodí střílet, no tak ty pochopitelně ty to nějakým způsobem potom zasáhne i v té jaksi bojové přípravě, kterou si oni třeba hradí a dělají si sami. Ale vysloveně, že by se to dotklo armády České republiky nebo policie České republiky tím, že by neměli náboje do služby, tak to se nestane samozřejmě. Ale říkám, ten výcvik to zdraží. Takže to je právě ten smysl. Prostě v rámci toho programu odzbrojení obyvatelstva Evropy, tak pochopitelně jít mnoha cestami, tady vždycky se volí mnoho cest a zjišťuje se, která cesta je průchodnější. Jedna cesta je právě odebrat lidem ty zbraně a druhá cesta je odebrat jim do těch zbraní to střelivo. Tak ono, oni dělají všechno proti lidem, aby ty lidi úplně přikovali doma, protože ta elektromobilita, to je to též. Jo, protože oni chtějí od roku 35 úplně zakázat spalovací motory. Ty elektromobily jsou za prvé nevýhodné a za druhé šíleně drahé, takže já to vidím jenom tak, aby lidem znemožnili mobilitu. Svobodný pohyb. Samozřejmě je to v rámci toho zotročování, toho procesu zotročování obyvatelstva, navlíklo se to na to oteplovačské náboženství, to znamená, máme tady jakési náboženství, o kterém se nesmí pochybovat, to je prostě, to se vracíme prostě o 500-600 let zpátky, nebo se vracíme do nějakého islámu, jo, podobného, v tom náboženství oteplovačském. A na základě toho oteplovačského náboženství se prostě rozvíjí ty další varianty
ať už je to ta takzvaná elektromobilita, ať už je to to, že nebudete topit. A samozřejmě to vybírání výpalného v podobě těch nejrůznějších takzvaných povolenek. Teďka jsem četl nedávno informaci o tom, že Eurochunta snižuje objem těch takzvaných povolenek o 90 milionů tun. To znamená, to jsou nějaké 4 až 5 % z toho objemu CO2 v rámci Evropy, to znamená, dojde ke dalšímu zdražení těch, tak toho placení těm, toho výpalného těm lupišům, těm gaunerům, dojde ke zdražení energií jak pro domácnosti, tak pro průmysl, takže dojde k zániku části průmyslu. Ta deindustrializace Evropy samozřejmě těmi zločinnými praktikami bude pokračovat dál a budeme se dále propadat prostě do naprosté zhouby. Je potřeba to zastavit. Viděl jste, jak dopadl kandidát na slovenského ministra životního prostředí, když řekl pravdu, že jo? Takže prostě máme tady nějaká dogmata, máme tady prostě nějaké náboženství a kam vracíme se, intelektuálně se vracíme o staletí dozadu. Tak to máme tady dotazy nějaké. Dobrý večer. A to je zajímavý, já o tom něco taky vím. Bývalý slovenský minister obrany Jaroslav Naď utekl ze Slovenska a bude teď bohužel u nás jako poradce Černochové. Můžete okomentovat tu špatnou zprávu, píše Marek od Pardubek a dodává jako obvykle. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Já jsem se zase dozvěděl ze slovenské strany, že pan Jaroslav Naď dělal ministra obrany, ač je držitel modré knížky a nikdy nebyl na vojně. To jako samozřejmě nevylučuje, protože já si myslím, že paní Černochová také nebyla na vojně, že jo? No, jistě. A nesloužila v žádné armádě, pokud jim tak bylo bankovní úřednice. Je to problém samozřejmě, on má na sebe, nebo nad ním visí řada kauz a zřejmě teda volil jistější cestu s tím, že je otázka, jak se samozřejmě zachová ta současná vláda, jestli ty jeho kauzy začne vyšetřovat, jestli třeba bude požadovat jeho vydání, jestli zahájí nějaká trestní stíhání nebo ne. Je to samozřejmě, na Slovensku si z něj dělal legraci jako minister s modrou knížkou, ale je to o tom, že spíš jde teda o nějaké korupční kauzy, které se za ním nějakým způsobem tahnou a nějaké personální machinace. Takže samozřejmě po všech stránkách je to špatná zpráva pro Českou republiku a je to hlavně ostuda pro Českou republiku. Spíš bych řekl, že to bylo jakési hození záchranného kruhu. Nemyslím si, že to je jako, že by vážně něco tady dělal. Jo? Spíš je to o tom, že prostě mu tady ta současná garnitura nějakým způsobem hází záchranný kruh před jeho problémy, před kterými bude prchat. Tak ale ono mu to asi moc nepomůže, pane Skalický, protože on nemá, jako poradce nemá žádnou imunitu a samozřejmě, pokud by na něj slovenská strana vydala zatýkač, tak česká strana ho musí vydat podle úmluvy. No, česká strana samozřejmě za cenu výrazného zhoršení vztahu se Slovenskem může poskytnout azyl, ale říkám, uvidíme, jak se Slováci budou chovat, jak prostě nový premiér nějakým způsobem nastaví kurz a do čeho všeho půjdou. Jo? Tam na Slovensku tato garnitura, která tam doteďka vládla, včetně té princezny nebo královny ze skládky, která tam bohužel ještě ve funkci je, tak tam spáchala neuvěřitelné věci. A to není na jedno volební období, to je na několik volebních období to vyšetřit, nějakým způsobem to prostě potrestat, odsoudit. Takže uvidíme, k čemu všemu se dostanou a na jak vysoké příčce zájmu té nové slovenské vlády budou ty špatnosti toho Nadě. No tak ono za ním je hlavně, že on prodal ty zbraně. Daroval je. Odzbrojil Slovensko. Ano, odzbrojil Slovensko, ale on to tam pridal ještě dřív, než to bylo rozhodnuto. Ano, říkám, je tam řada zneužití na něm, jsou tam nějaká výběrová řízení, co jsem četl, a jsou tam nějaké personální záležitosti, upřednostnění někoho a tak dále. Ale je otázka,
protože tam je problém s tou NAKOU, to znamená s tím policejním útvarem, který byl najímán na to, aby likvidoval politiky Směru. Takže více politické procesy. A říkám, je otázka, co ta vládnoucí slovenská garnitura současná, ta Ficová, která tam přichází, tak co z řešení problému upřednostní a co upozadí, protože toho hnoje, který tam prostě nějakým způsobem za tu hrůzovládu narostl, těch šílenců, jako je Matovič a zločinců, že jo, Čaputová a podobně, tak toho tam bude strašně moc. Jinak se zmínil pana Huliaka, já jsem viděl jeho tiskovou konferenci a je to opravdu člověk, který je to ekolog a je o té problematice toho ministerstva životního prostředí si myslím, že ví z těch kandidátů nejvíc, jenomže paní Čaputová se zasekla, protože on byl jejím velkým kritikem, stejně tak, jako se zasekla nad jménem Luboš Blaha, který měl původně být nominován na ministra zahraničí. A když se o tom předběžně hovořilo, tak Čaputová údajně řekla, to mám všechno ze slovenská informace, tak údajně řekla, že ať na to úplně zapomněl, že tu vládu teda nebude jmenovat. Jo. Takže Luboš Blaha byl místopředsedou Slovenské národní rady, protože předsedou je Pellegrini, to je za tu koaliční smlouvu. Za koaliční, přesně tak. Tam jde o to, že na Slovensku budou zanedlouho prezidentské volby, takže je možný, že když to dopadne dobře, já to samozřejmě Slovákům přeju, mám Slováky rád a nějaký čas života jsem tam prožil, takže když to dopadne pro Slováky dobře, tak samozřejmě budou mít rozumného prezidenta, třeba pana Harabína nebo někoho, že jo, a potom by pochopitelně asi došlo k rekonstrukci té vlády. No tak já jsem zase s informací ze Slovenska slyšel, že pan Robert Fico Čaputovi řekl, když řekl, že nebude pana Huliaka jmenovat, tak on říkal, ale vy tady už dlouho nebudete. Přesně tak, no to kam doufejme. Doufejme, že slovenští občané budou pokračovat v tom nalezení svého rozumu a to Slovensko prostě z toho marastu nějakým způsobem vedou. Byť nejsem fandou Smeru, nejsem fandou sociální demokracie, nemám levicové smýšlení, ale teď opravdu nejde o pravo a levo, ale teď jde o přežití Slovenska a bohužel teda i České republiky. Já bych řekl, že Slovensko se, pane Skalický, vydalo, že se tak urbanizuje, abych tak řekl. Jo, protože už teď vyhlásil premiér Fico, ani náboj na Ukrajinu, pouze humanitární pomoc. No to je přece to, co prosazuje od samého začátku nejenom Viktor Orbán, ale jak to prosazují i Rakušané, že jo? No, Rakušané to praktikují a nikdy se tomu nespronevěřili, vždycky prostě tohleto drželi. To samé třeba Izraelci taky poskytovali humanitární pomoc, ale že by se hrnuli do poskytování výzbroje, to také nedělali. Jo? Právě nechtěli narušit vztahy s Ruskou federací, zejména teda za premiéra bývalého Beneta. Tak tady není otázka, tedy konstatování. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta. Požádal bych o názor. Tak otázka to je v podstatě. Názor. Když to poslouchám a jsem za vaše informace vděčný, tak vše je jako rakovina v metastázi. Eliminujete játra, ale už je napadeno 90% orgánů. Rubikon byl překročen. Přeji vám zdraví, Martin Československý. Tak ta rakovina, já bych to nazval hnědnutí, ta se opravdu rozlejzá už za hranice Evropy, co říkáte? No, hnědnutí samozřejmě tady máme. Hnědnutí je velmi vážné, to jsme viděli v tom kanadském parlamentu a bohužel jsme to viděli po reakci, kterou jak si na to udělal pan poslanec Foldyna i v parlamentu České republiky, kdy parlament jaksi odmítl odsoudit glorifikaci nacistických zločinců, nacistických derebáků.
Takže se de facto přihlásil k tomu, že asi to bylo v pořádku, jo, což považuji za šílené. Takže to hnutí tady samozřejmě je, ale já se domnívám, že to je účelové hnutí, že prostě ti hlupáčci, kteří jsou ať už levicoví, nebo jsou hnědí, různí ti magoři, kteří se lepí k silnicím a podobné věci, tak to jsou jedinci, jejichž hloupost je využívána k rozbití a rozkladu této společnosti, celkem úmyslně, s tím, že až udělají svoji špinavou práci, tak budou nějakým způsobem prostě vyřešeni, třeba i zlikvidováni, je to úplně jedno. Já si třeba ono to je skutečně třeba i od toho zneužívání nebo využívání těch levicových magorů. Když vidíte ty idioty, kteří věří v to oteplovačské náboženství, kteří to jaksi většinou nemají absolutně žádné přírodovědné vzdělání, jsou to prostě skutečně chudáci, co se týče inteligence a kvalifikace, tak jdou v uvozovkách bojovat za klima tím, že se přilepí k silnici. A ta reakce té společnosti je taková, že je celkem nechává být. Jo? Dokážete si představit, co by se stalo s jedincem, který by se přilepil k silnici a zablokoval by na hlavní tepně v Praze provoz třeba a měl na sobě ruskou vlajku a namalovaný Z? No. Jak by ho seřezali, jak by ho zmlátili, co by se, jako, jak by se porušil zákon, aby tenhle ten jedinec byl odstraněn. Protože pochopitelně by dělal něco, co politicky není jaksi hoch té vládnoucí garnituře. Ale vzhledem k tomu, že se ta společnost ničí jaksi touto infekcí, tou levičáckou, prostě zablokujeme dopravu a zablokujeme sanitky, zablokujeme všechno a je nám jedno, co se stane, protože prostě věříme v oteplovačské náboženství, tak jim to prochází. Proti nim není zasahováno. Jo? A je to o tom právě o tom programovém ničení této společnosti, o její dezintegraci, rozeštvávání a tak dále. Takže skutečně je to o tom, že hnědnutí je to samé, co se stalo v roce 2014 a ještě i předtím na Ukrajině, že my samozřejmě odsuzujeme ukrajinský fašismus, banderovce, ty banderovské pohrobky a tak dále, ale opět se jedná o skupiny lidí, Ukrajinců, kteří byli zneužiti. To znamená, tam někdo vybudil ten fašismus ukrajinský, aby ho proti něčemu postavil, aby ho nějakým způsobem použil ve svůj prospěch. To znamená tu tragédii, která tam teďka probíhá. A je samozřejmě tomu, kdo to vybouzoval, ten fašismus na té Ukrajině, tomu je úplně jedno, co se s těmi ukrajinskými nacionalisty stane. Ty, jestli někde padnou, zemřou. Prostě je to, oni plní svůj úkol. To znamená, oni vyvolali tu situaci na Ukrajině, která je, oni ji rozštěpili, oni způsobili, že odešli obyvatelé Krymu, oni způsobili reakci obyvatele Donbasu, oni způsobili tu nenávist, která tam vznikla. A protože jim měli způsobit a stali se spotřebním materiálem pro ten proces na Ukrajině, který tam měl být. A to samé se děje tady, říkám, v nejrůznějších sférách, od těch blbečků, který jsou přilepený na silnici, až po ty nejvyšší sféry toho, v rámci toho rozeštvávání společnosti, jako byl třeba covidismus. Otázka ode mě. Pane Skalický, pamatujete, když Zeman ještě byl fit, předtím, než ho očkovali a málem zemřel, teďka už je zase fit, když se z toho dostal, tak jak odjel na pozvání Vladimíra Putina, pravda, to bylo ještě před vznikem, vypuknutím toho konfliktu, ale jak byl osočován a jak bylo uvažováno o impeachmentu pro něj, že si dovolil odjet do Ruské federace, do Moskvy, na oslavu 9. května výročí konce války. A teď generál Pavel v současné době dělá prezidenta, tenhle ten pán, prohlásil veřejně, že podporuje zrušení práva veto pro členské státy Evropské unie s tím, že přeci malý národ nemůže svým vetem ovlivňovat a diktovat svůj názor těm velkým. Na to konto ústavní právníci někteří připravují
materiály na impeachment. Já si myslím, že to neuspěje. Nicméně mě by zajímal váš názor. To je velezrada, protože právo veta je demokratický nástroj svéprávného, svébytného národa v organizaci tvořící národy mnohem větší. Je to jeho jediná demokratická obrana. A on, aspoň tak to vidím já, ten národ poškodil, on ho velezradil, ne? Je potřeba se podívat do ústavy. V ústavě je Česká republika deklarována jako suverénní země. Ve chvíli, kdy člověk, jako je Petr Pavel, zautočí na suverenitu této země touto formou, tak samozřejmě se domnívám, že ti ústavní právníci, kteří to označili za zrádné chování, tak mají pravdu. A samozřejmě je otázka, do jaké míry bude ten justiční systém jako objektivní a jak to zhodnotí. A samozřejmě je potřeba toto postavit i do kontextu toho, že šlo o výrok, nikoliv o legislativní návrh nebo něco podobného. To znamená, do jaké míry prostě je ta nebezpečnost toho skutku dána tím, že to někde řekl veřejně. Jo? Mm-hmm. Ale zase na druhou stranu, za to, že někdo něco řekne veřejně, že jsou lidé souzeni a jsou to, domnívám se, že jestliže někdo nějakými výroky podněcuje k nějaké nenávisti nebo něco, tak je to daleko méně závažné, než když někdo popře to, co je uvedeno de facto v preambuli ústavy, že Česká republika je suverénní stát a požaduje, aby nebyla suverénní stát. A samozřejmě s funkcí hlavy státu je tento výrok, bych řekl, neslučitelný. Jo? Takže to je můj názor, je to prostě něco šíleného. Mm-hmm. Nemám proto buď nějaké selhání prostě těch jeho vodičů a nebo úmysl těch jeho vodičů prostě, nebo úmyslné poškození Petra Pavla. Nedokážu si to vysvětlit, jak to vlastně mohlo vzniknout. Je to něco šíleného, ale naše naděje momentálně teda spočívá v tom, že maďarská a slovenská vláda rozhodně změnu toho lisabonského diktátu nebudou podporovat. Ano, zaplať pánbu za ně. Ano, to znamená víceméně, je to o tom, že v současné době nás budou zachraňovat Slováci a Maďaři jako suverénní stát, nebo jako polosuverénní stát, nebo jako formálně suverénní stát, že? Protože samozřejmě ve chvíli, kdyby došlo na slova Petra Pavla, tak jako ta suverenita samozřejmě tam žádná není a není tam ani ve skutečnosti není už ani teď, ale jinak samozřejmě nebyla by ani formální. A naopak zase, jestli se to podaří třeba u nás někdy obnovit nějakou tu rozumnou formu vládnutí, tak bychom třeba mi potom mohli jim to vrátit a zase zachránit je, až oni budou mít nějakou dosazenou loutkovou garnituru, která tam bude ty země ničit. Ono, v podstatě, když jsme u toho, tak dneska se tady odsuzujou opravdu i za věci, které jsou akademickou debatou a jsou staré 80 let. Přesně tak a Je tam skutečně řada problémů v té justici. Já tam vidím právě problémy třeba s prokazováním té subjektivní stránky toho trestného činu a podobné věci a to si jako bude muset nějakým způsobem, nevím jestli v lidské spravedlnosti nebo před Bohem, jestli věří pan ministr Blažek zodpovědět, prostě proč tohle to v tom rezortu má. Ale říkám, je to jako volání po tom, aby Česká republika ztratila ty poslední zbytky suverenity, které jsou zakotveny v ústavě, to je něco hrozného. Tak teďka bych se podíval, jestli tady je nějaký dotaz. Tak je. Tady. Dobrý večer, pánové, díky za pořad. Chtěl bych se pana hosta zeptat, jak to bude vypadat s udělováním příštích letech zbrojních průkazů a se získáním krátké střelné zbraně. Mám takové obavy, že v rámci toho, co jste říkali o snaze Evropské unie odzbrojit evropské obyvatelstvo, že nám budou kladeny takové nároky, aby co nejméně lidí zbrojní průkaz mohlo získat. Jak to vidíte vy? Ptá se posluchač Jaroslav. Tak my máme v Poslanecké sněmovně v současné době nový zákon o zbraních a další nový zákon o munici, ty problematiky se rozdělují.
Ten zákon o zbraních je, řekl bych, velmi odborně napsaný, je velmi civilizovaný, zjednodušuje způsob jaksi té zprávy, to znamená z těch, já nevím, kolika skupin, asi pěti skupin zbrojních průkazů budou jenom dvě, nebude zbrojní průkaz, bude zbrojní oprávnění, bude to pouze všechno v elektronické podobě vedeno, nebudou průkazy zbraní, evidence zbraní bude opět v elektronické podobě, to znamená, je tam ten zákon je velmi moderní. Co se týče požadavků na kvalifikaci a na způsobilost získat zbraň, potažmo teda ten zbrojní průkaz nejdřív, tak to víceméně zůstává při starém, je tam trošičku zpřísnění ohledně bezúhonnosti a spolehlivosti, to znamená, jako trošičku víc se zvyšuje laťka na to, aby ten jedinec nebyl odsouzen, zejména třeba za násilný trestní či na něco podobné, což není asi ničemu, nic proti ničemu a není to na škodu. Takže co se týče vnitrostátní legislativy, nedochází k ničemu, co by ty občany České republiky, kteří jaksi mají čistý trestní rejstřík, tak co by je od těch zbraní nějakým způsobem vzdalovalo. Obavu samozřejmě mám z další revize směrnice zbraňové evropské, která se může věnovat jaksi jakékoliv problematice a může de facto vést k odnímání zbraní v případě toho, že to nasadí členským zemím. Já se nemyslím, že by v České republice byla taková vládnoucí garnitura, která by dokázala tomu klást odpor. Takže z Evropy samozřejmě strach mám strach veliký. Co se týče evropského konání, tam je připraveno v současné době, je tam připraveno v rámci REACHe ten kompletní zákaz olova, to znamená, že by nejen brokové střelivo, ale jakékoliv kulové střelivo byl zapovězen obsah olova v něm, což by vedlo právě k tomu zdražení, ale zatím to nebylo vydáno. A trošičku se s tím jako s tím vydáním váhá, je to jedna další cesta k tomu odzbrojení obyvatelstva. Co se týče ještě toho vlastního nového zákona, tak asi nejmarkantnější změna, která tam je k horšímu, je to, že Evropská unie přinutila předkladatele zákona, což bylo ministerstvo vnitra, přinutila, aby zbraně na náboj Flobert, to znamená ty méně nebezpečné zbraně, které mají velice nízkou ústivou energii a je to spíš pro zbraň pro výcvik mládeže, tak aby byly považovány za ostrou zbraň, což v tom novém zákoně už muselo být, nebo musí být, je to tam zakotveno. Nicméně je tam jaksi přechodné ustanovení, které uvádí, že ty zbraně, které mají jaksi lidé ve svém držení před účinností toho zákona, ta účinnost se uvažuje až od 1. ledna 2026, tak ty zbraně budou považovány jaksi za v té kategorii, ve které jsou nyní. To znamená, ten zpřísněný režim, že by na ně musel mít ten jedinec zbrojní průkaz po novu zbrojní oprávnění, ten se tam nebude uplatňovat. Takže říkám, co se týče České republiky, žádný problém. Konec konců ty zbraně, ono to přechází ještě i z té minulé vládoucí garnitury, ty zbraně nejsou považovány u nás jako za riziko, naopak jsou vedeny jako věc, která mezi lidmi je pozitivní, s tím, že samozřejmě je možné prostě nějakým způsobem tady ty občany vést k tomu, aby se o tu bezpečnost částečně starali. To byl i ten zákon 14/2021 sbírky přijatý za Babiše, který umožňuje účastnit se dobrovolně toho výcviku přípravy zálohy státu. To znamená, že ten člověk může prostě prodělat výcvik, který ho nějakým způsobem opravňuje, jak si se zasadit do zálohy státu, což má ty zbraně si zaregistroval v zvláštním registru a zatím z toho teda není žádná povinnost, ale ve chvíli, kdyby tady došlo v této zemi k nějaké krizi, třeba jste zmiňoval, kdyby tady došlo k nějakým muslimským nepokojům, kdy sem třeba přišli muslimové z Francie nebo z Německa a dělali tady nějaký brajgl, tak pochopitelně naše krizová legislativa umožňuje, aby stát povolal prakticky každého a ve chvíli by ten člověk byl vyzbrojen a prošel tímto výcvikem, tak samozřejmě by byl pro ten stát daleko použitelnější než ten, kdo ten výcvik nemá. Takže zatím jako není důvod ke strachu a ten strach, který mám, tak ten samozřejmě neplyne z návrhů, které by byly
ve vládě nebo v parlamentu České republiky, ale které jsou v Bruselu. Brusel. Mám tady jeden půvabnou SMS-ku. Dobrý večer. Udělala jsem si v 68 letech zbrojní průkaz skupinu B a E před měsícem. Díky za pořad, píše paní Iva. Já paní Ivě gratuluji a doufejme, že tu zbraň bude používat pouze ke své radosti, že si zajde na střelnici a že v životě nebude muset tu zbraň použít ve své obraně. Co to je skupiny? Co to je skupiny B a E? Skupina B je sport a skupina E je ochrana života, zdraví a majetku. Je to optimální skupina zbrojních průkazů. Když chcete chodit na střelnici střílet, občas si tam třeba s kamarády zastřílíte nějakou soutěž, která může být organizovaná, nebo může být prostě se dohodnete, kdo nastřílí z jaké pozice více bodů, nebo srazí více gongů, že to jsou takové ty kovové nesmysly, které se střelují. A samozřejmě tu zbraň máte pro ochranu života, zdraví a majetku. A to je skupina, která vás opravňuje s tou nabitou zbraní chodit na místech veřejně přístupných. Protože ten, kdo má jenom to Bčko, tak ten samozřejmě tu zbraň přepravuje na tu střelnici v nenabitém stavu. Tak já se zeptám ještě jednu věc. Já jsem se nedávno dočetl. My jsme se tady kdysi bavili o těch plynových pistolích. A že už teďka jsou zase taky se musí, si můžete koupit bez zbrojáku, ale musíte se zaregistrovat. Já nevím, co to jsou jako perkusní revolvery nebo pistole. Perkusní revolvery musíte mít zbroják. Více než dvouranová zbraň musí mít na zbroják. No tak pistole, perkusní dvourané pistole. Přesně. Ale četl jsem, že někde v Brně nebo v Ostravě nebo někde na Moravě v nějakém větším městě se dostal nějaký kluk do problému s nějakýma ostatníma a na svoji obranu vystřelil několikrát z plynové pistole a zajistila ho policie. To je otázka, jak to bylo. Samozřejmě ve chvíli, kdy to bylo na jeho obranu, když mu neprokáží orgány činné v trestním řízení, že tomu bylo jinak, že on nebyl tím útočníkem, no tak to byla nutná obrana, je to naprosto v pořádku. Notabene, jestliže vystřelil z té expanzní zbraně, z té, jak říká se nesprávně, plynová pistole, je to expanzní zbraň, dělá to jenom kravál, tak pravděpodobně nespůsobil ani nějakou škodu a nikomu zranění. Jo? Ve chvíli, kdyby on byl tím útočníkem, tak samozřejmě mohlo by to být bráno jako vyhrožování nebo jako nějaký útisk nebo něco podobného. Ale kam jestliže byl obětí, tak samozřejmě to byla nutná obrana a není k tomu jako co dodat. To, že to zajistí pistole, tu pistoli zajistí policie, tak ona ji zajistí, ale samozřejmě, jestliže se prokáže, že nic nespáchal, tak se mu vydá zpět. Ale teď jsou přece ty plynové pistole, které mají ty narkotizační náboje, nebo plynové, teda pepřové. Není to narkotizační, je to většinou, to je kapsicín, je to pálivý, pepřový jaksi koncentrát, který způsobí štípání v očích, slzení, tím, že ten zasažený nevidí, pálí ho pokožka, pálí ho sliznice. To znamená, je to, když se tomu říkalo nervový, ono to není nervový paralytický kamitok, většinou to je kapsicín, který způsobí právě ty nepříjemné pocity a měl by nějakým způsobem toho útočníka eliminovat, když se to použije na obranu. Ale já celkem z toho mám poměrně strach, protože to je to plynový oblak. Ve chvíli, kdy se to použije venku a bude blbě foukat vítr, tak se může ten dotyčný ohrozit ten sám. A to je jeden problém. A druhý problém samozřejmě, většinou slušný člověk tu zbraň netahá jako útočník, že jo? Vždycky slušný člověk by měl být obránce. A jde o to, že když má expanzní zbraň, to znamená, ať už tam má jenom ten hlukový, ten poplašný náboj, anebo tam má ten náboj s tou dráždivou látkou, tak ve chvíli, kdy tohle to vytáhne, tak a ten jaksi protivník bude mít ostrou zbraň, tak pochopitelně tahá za výrazně kratší konec. No jistě, protože se nepozná. No ne, že se to pozná, že prostě... Že se nepozná, ta plynovka se nepozná. No jasně, ale přesně, na vzdálenost se to nepozná a ten protivník, který bude mít ostrou zbraň, tak samozřejmě ji bez sváhání použije. A je to prostě špatně, že jo. Takže
jako pokud možno se sporům vyhýbat, nedostávat se do situací, kde se tahají zbraně, ale ve chvíli, kdy k té katastrofě dojde, a asi si to nikdo nepřeje, aby k tomu došlo, ale když tomu prostě dojde, tak samozřejmě tu zbraň použijí soudu s zákonem, ale pochopitelně ostrouží. Jasně. Tak, vážení přátelé, povídání s opětovně skvělým panem Janem Skalickým se nám nachýlilo ke svému konci. Pane Skalický, děkuji, že jste si na nás udělal čas a bylo to velmi zajímavé a hlavně jsme probrali jsme ty věci, které teďko hýbou světovou veřejností a já doufám, že příště, až se budeme spolu bavit, takže už se budeme bavit čistě v teoretické rovině o zbraních a o takovýchhle věcech a nebudeme se muset bavit o strachu se vzniku světového konfliktu. Já bych si to strašně moc přál, pane redaktore, ale bohužel ten pocit nemám. Já bych hlavně rád, abychom se ještě příště někde spolu bavili, protože ta doba je velmi zlá podle mého názoru a to, co vládne ve světě, je tak neuvěřitelně šílený, tak neuvěřitelně nekvalitní, že skutečně to nebezpečí toho konfliktu, který by nás všechny zničil, eskaluje, zvyšuje se. Rozhodně nevidím zatím jako nějaký pozitivní signály, takže spíš všem přeju, ať se ještě někdy sejdeme, nebo ať se někde potkáme na nějaké slavnosti Svobodného rádia, abychom fungovali dál, protože to je to, co se děje kolem nás, je šílený. Je to šílený, je to tak. Tak jo, díky moc, pane Skalický, dobrou noc. Dobrou noc a děkuji vám. My děkujeme vám. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Skalickým a já se s vámi do neděle loučím, kdy bude opětovné pravidelné pořady. No a na příští týden se můžete těšit zase na zajímavé hosty. Mimo jiné tady bude pan Radek Koten a my budeme se bavit i o té novele o toho zbraňového zákona. Takže to je zatím ode mne taky všechno. A teď už se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.